Pandemie koronaviru tvrdě zasáhla i celou oblast umění. Filharmonie Hradec Králové přesto poctivě zkouší. Hlediště ale zůstává stále prázdné. V první vlně jsme byli všichni ještě plní optimismu. Řekněme, zapojovala se spousta lidí z orchestru do šití roušek. Vytvářeli jsme open air akce, koncerty. Pak naštěstí v létě jsme mohli normálně pracovat, ale zaskočilo nás to na podzim, kdy jsme připravovali hudební fórum Hradec Králové, 16. ročník, a vlastně nedělní koncert 11.10. už se nemohl konat. A vlastně od té doby řešíme věci, co se týká provozu, kontaktu s divákem a všechny záležitosti, které jsou s tím spojené. Umělecký život se přesunul do internetového prostředí. Přestože dramaturgie letošní sezóny byla velmi ambiciózní, jsou filharmonici vděční alespoň za kontakt s posluchači prostřednictvím online přenosu internetu nebo televize. Tak bylo to třeba nahrávání absolventského koncertu pro konzervatoř Praha, který byl přesunut už z jara do tohoto termínu. Samozřejmě se konal bez účasti diváků. Podařilo se nám natočit silvestrovské koncerty s operetními melodiemi, které vysílala potom V1 a naše online kanály YouTube, Facebook a na našich stránkách. To mělo velmi pěkný ohlas u posluchačů. Počinů, které se filharmonii povedly v čase pandemie, bylo mnohem více. Další týdny jsou ale nejisté, i proto Filharmonie Hradec Králové už formálně zrušila zbylé koncerty ze všech abonentních řad v této sezóně a vrací vstupné. Optimismus ale filharmonici nestrácejí a pracují na dalších projektech. Chystáme se teďka do Brna v příštím týdnu, pokud to situace dovolí, kde máme spolu účinkovat na významném výročí, řekněme, jednoho z nejlepších světových pěveckých sborů. Český filharmonický sbor Brno má svůj slavnostní koncert. Připravujeme do brzkého budoucna nahrávky s kapelou Lucie, protože se chystáme v září na velké turné s kapelou Lucie, které proběhne jak po České republice, tak i na Slovensku. Celkem to má být 10-12 koncertů, tak na to se moc těšíme. Filharmonie Hradec Králové si váží v této nelehké době trvající přízně posluchačů. Všichni se už těší na to, až se budou moci opět setkávat při hudebních produkcích. Do té doby vedení zve k poslechu nahrávek na jejich YouTube kanálu nebo na televizní stanici ČT Art. Nejbližší koncert se bude na ČT Art vysílat 15. března, a to s názvem Filharmonie Hradec Králové a Karel Jaromír Erben.